Bonton film uvede. Největší událost za 2 miliony let získává zcela nové rozměry. Nikdo ani hnou. Syn tam někde musí být. Syne! Žijeme nad utajeným světem a neměli jsme o tom ani potuchy. Cítím se tak drobný. Největší hrdinové všech dob se směle vydají tam, kam by se ostatní savci neodvážili. Jako potravina jsem nezralý. Manny. Až jeda zachráníme, tak ho zabiju. Syd. Pořád ti to sekne. Diego. Do zázavu uvádím, za to můžeš ty. Ellie. Ty se vrať do vesnice. Vles mi na hrb. Kryserčák. A poprvé i kryserka. Připravte se. Na něčesení. Na úsvit. Nového věku. Jestli Honzika nevyplivneš, okamžitě odcházíme z hřiště. Tak vydá, zdravé jak zípa. Jenže to není Honzík. No, lepší než nic. Skoč! Mama už běží zlato! Vím, co dělat. Pšt, pšt, ty zlé, bídné zvíře. Jsem tvoje dítě a jdu si dát mlíčko. Oh, já myslel, že jsi samice. Ve vybraných kinech digitální 3D.